Výjimečný zážitek při sledování tohoto pořadu vám přejí extra výhody od O2. Jak správně vybrat lyžařské brýle? Předpokládám, že by mi měly hlavně sedět na obliči. Nesmíte tlačit ještě zároveň na nose a po celém obvodu musí dobře doléhat. Jak to mám ale potom řešit dál třeba s přilbou? Nikdy by neměla vzniknout mezera mezi brýlema a přilbou. Proto je důležitý vždy začít výběrem přilby. OK, tak to abychom se podívali po jiných. Takhle to má vypadat. To jsem rád, ještě mi pověz co ze sklama. Tak máme několik typů. Oranžový domlhy jako rozjasňující, tmavý zrcadlovky proti sluníčku, kompromis, co máš na sobě, to je na celodenní lyžování, anebo výměna. Výměna? To mám vozit dvoje nebo troje brýle sebou? Ne, jenom skla se mění. Pokud chceš mít super viditelnost i v extrémních podmínkách, použij brýle s vyměňovacím sklem. Je to otázka několika vteřin. Skvělý, takže já myslím, že mám vybráno. Tohle by si s brýlema nikdy neměl dělat, dávat je na přilbu. Jak to? Protože očím hrozně dlouho trvá, než si zvyknou, že koukají přes nějakou barvu. Počkej, ani v hospodě. Tam jo. OK, vše nejen o brýlích se dozvíš na akci Apresky, která se koná na Náplavce v půlce října a vstup je zdarma. Doufáme, že jste si tento pořad užili. Extra výhody od O2.